tohle jednou zaplatíš. Drahý bratře, už je to skoro 10 let, co skončila válka. Nevím, kolik si toho o mě slyšel, proto píšu tenhle dopis. Teď se snažím najít nějaký to zlato v malém místě zvaném Údolí mrtvého potoka. Doufám, že mě tu vyhledáš a společně zamíříme do Kalifornie. Roy. Kdo je Reed? Je chlap, co zabezčujete. Teď mi zopakuješ, co jsi mu neřekl.